Dáme si úplně to nejlepší obtížnost. Jdem znova. Forcing an allied retreat. Their supply lines for food and raw materials are crippled. The Suez Canal is a lifeline, connecting Britain with its empire and Middle Eastern oil, making the war in North Africa crucial. As the British and Axis armies face each other across the Libyan-Egypt border, the front line swings like a pendulum across the Western Desert, a harsh, unforgiving strip of land. Between the Mediterranean and the Sahara, mechanized warfare has come of age. Here, tanks are king. I've arrived in Tobruk, off a boat filled with replacements and reinforcements. Young men blindly rushing to their deaths. None of them are comfortable having someone like me around. Suits me fine. Most of them won't make it out of here alive. Rommel was kicked out during Operation Crusader, but Axis forces are once again sweeping across the Western Desert. The Gazala Gallop began with the Allied retreat, and Rommel is at the city's throat. There's no time for tactics. 35,000 of us have one order. Hold Tobruk. Ho-ho-ho! Jdem tam poslat ty hlavy, nahned. Díky, Gajo. Ty vole, to je sensitivitka, pojď. Ok, teďka musím vypnout nějaký tragédii. Musím počkat na tepi, co? Pojď. Ta bude. Dívejte, čekujte to. Pipičo, je přesto daleko ho to proletělo. Jak pán. Co dál? Pojď. Ty vole, to letí na kilometr, ne ta střela. To čelička, pěkně. Co bral člověk, pán. Lebečka pěkně, no jo, to je on čo. Ještě někdo, někde? Já se mám přesunout, jo. Les? Hej, co to mám za debilní? Je tenhle ten úhel pohybu? Hej, halo? Už mám jako... Jednička, ty vole. To nějak hovno, dívej, jak tam padne. Blesk, jdu tam. Opět čelo krásný. Dobrý, pohled se nám spravil. O, já si vím, co musím udělat. Počkej, pojď sem. Get hide. Já chápu. Jsem viděl v ukázce, prosím vás. Zazumuj to tam, pojď. Ou, to bude řacha. Jako jebe ti. To jsem dal jak pán. A mě nás taky celkem jako solidně rozjebávajou. No jako...
potřebujeme lékárničku, co? Pojď do mě. The Germans are using Nebelwerfers. Okay, we need to do something about them. Nějaký dozad gaming tady dáme? Hej, mám ten? Jo, mám ho tady. Tohle je... Tady máme samopal, že jo? Tady mám takovou tichou pistolku podobnou, jak byl v Battle Gearu. A tady klasika sniper, že jo? A my jdem teda s pistolkou, no. Nahled mapy. O, nezájem. They won't hear me approach if I crouch. Okay. Tomu ještě rozumím. Oh, skurvicini. Zdravíčko, frajere. Sneaky peeky like. Tvoje poslední slova před smrtí. Luzerant. A nemáš, jde to lootit? Prohledat mrtvolu, máš něco? Co jsem dostal? Nášlapná mina? Nepotřebuji nášlapnou minu. Nebudu tady bořit tanky. Chápu. Mám dát hlavu? Dáme mu hlavu. Koho pak máme tady? Nějakého skurvenca? Ještě jeden? To by bylo. Byl ty jak pán. Ok, kam teď? Ojojojoj. Luzerant. Vidím jednoho na mapě. Teď tomu hledám sneaky peeky like. Aha, že jsem mohl možná sniper mě vzít, jako jdu, tady těhle ty blbečky. Nevadí, já tam dojdu jako sneaky peeky like a zajebu je. To jsem dobrý jak kokot. Zdar, frajere. Easy. Nevšiml si mě. Máš něco pěknýho? Mrtky. Ty něco máš? Hej, berem. Jo, to jsou návě vlastně do toho, že do té uspávací sračky, co mám. Jo. Máme dalekohled nějakej? Tam to nikdo neukazuje zrovna. To nevadí. A bez tohle, je to pás sexy. Ty vole. Díráš do prdele tady, ale to nemůžu zrovna, he? Shit happens. Hodit na... Ty kokot. To mi nedělej, tref se příště radši, kápo. Vykradem to tady. Je jsou nějací skurvenci. Nemám nápad. Takže jich tam je. Vlastně nebyl dobrý nápad. Ty máš jednu. Tichou. Ježiši. To je tak brutální. Pojď, do běhu. Ježiši. To bylo tak strašně rybový, kápo. Já furt říkám kápo, smeťo, zabij mě. Nebo je tam něco vybuchujícího? Nebo jak se háže granát? A? Jak se to dá zamířit, ty vole? Ten jsem určitě hodil dobře. Jo? Easy. Ježiši.
Střeď do mě, drapáčku. Vezme ho sniper, to je asi lepší. Pojď mi na hop, ty buzerant. Oh, krása. Fantazie. Ještě nějaký? Skurviak tady. Jsi pohoda. Ale co? Prober to. Krása, krása, nějaký věcičky, co se nám budou hodit. Jdem asi, ne? Je nám se střelili tu kravinu, kde to bylo? Tady. Ta cestička našemu domovu. Nějaký věcičky tutaj. Ani piču. Pojď mi na hop. Vítejte ve Sniper Elite trojice, děcka. A já si udělám jednu velice důležitou věc. A to je, že hodím polepku do prdele, protože to akorát kazí. A jdem pokračovat. A jestli to neposrám nějaké dobré cutscene zrovna. Ups. Vojín. Už to tady rankapuju, bonus kadeta. Kokos. Já jsem nezabil 8 lidí potichu, cože? Hrací karty, no jako máme to všecko, že jo, zase. We lost the Brook, but my work had drawn the attention of British naval intelligence. They've been following one of Hitler's proteges sent to Africa, a ruthless advocate of nerve agents in the last war, General Franz Wallen. Their informant, close to Wallen, has gone dark. So they want me to investigate. My first port of call is the Gaborone Oasis, an Axis transport hub. Scout teams and commanders pass through here, along with intel. I have the cover of darkness on my side. There's a few officers in the area, so that's where I'll start my search. I can see plenty of elevation around the lake, perfect to set up my rifle. If Valen's been here, there'll be a trail. And I'll find it. And I'll find it. Tak jdeme na to. Co vidět? Oh. Zdravíčko, krasavče. Tak tady, co pak ty tady děláš? Tady kutáš cobblestone, diamanty a redstone. Tak to už máš po piči kápu. Zmodně ještě nějaký kravinky. Jo, tady to nám vlastně ruší, že jo? Že teďka můžeme tady střílet nepozorovaně. I hope. Tečko. O, pojď. Se mi tak strašně líbí. This is a good place to use my binocular. No pojď, další buzerant. Tak tady vystřelíme jak prasata, ne? Jako, nebo co jde? Až bubu, nemám zájem. Something to collect from his corpse. Rád, že je problém, že oni si mě všimnou, že? Hnedka. Jsi tak stupidní. Tak stupidní nejsou. Dobrý, to by bylo. Jdem postupovat dál. Na pohodu. Přesně. Ten nikdo není. Tam je pičusek. Potichu jako ninja.
sneaky kurvička. Yes, to padlo. Jak hovno. Je to projedem. O, to jsem nějak informace o základně. OK, bro, dík. Jo, to nám vlastně odhodil ty důstojníky, co tady jsou ostatní. Který musíme zlikvidovat. Já tady vidím skurvu nějakou. Ale, skurvňák. Se trefíš, svete, prosím, svete. O, dobrý. It was so fucking close. Chtěl by to nějaký místo, odkud můžu střílet ze snipera v klidu. Je to pěkně na píču, jakože. Stále turma, že jo? Vezme to turma, hej, potom. Myslím, že tady nikdo nepotká. Turma to vezmem, jo. Ukážem, jak se těží cobblestone. Nikdo, kdyby neměl nikdo být, nebo jo? Projedem to dalekohledem. Dalekohled je taky na dvě věci, ty vole. Asi tak užitečný. Ještě se ještě nevšiml, ještě tady proběhnu. Čekáme, až dojde, dáme mu hlavu. Já si to možná, dá se to uložit? Oh, nice. Bych to náhodou zesral teďka. Což je s mým stealthovým skillem... Jež tam to dva? S mým stealthovým skillem hodně spasíba. To je dva? To je rychlý, boys. To je blbeček. Chudák frajer vůbec nevěděl druhej, co se tady děje. Tichu. Jsme tady už jen odposrat to. It'd be good to cover my six with a trap. Nice, tady můžu střílet se sniperem. Myslím, doufám. Co to je? Tady máš. To bude, to tam laskne, dívejte na to. Jenom mi je problém, že já musím vylutovat toho pičuska. Ups. No jo. Jak já se tam dostanu, kurva. Hej, jol, to tady jolnou dolů? To bylo docela napáno. Ale co ty máš, další škebličku pěkně. Je, další si mě všiml. Čusek, já. Musíme se přesunout, tyhle, tady už to začíná být divoký. To je mini. Ne, nabíjej. Ještě se tak zpomalení ti borci, to jak by bylo totálně v hajzlu. Prosím. No, je to v prdeli. Kurva. Jsem to solidně zesral, no. Tu jsem. Tak už to jsem trošku hopem, no.
dneska jsem úspěšný, nice. Tyba, ty neumřel? Zasranej supermane. Ježiši, nechtěl bych takhle dostat. Low on ammunition, tak to je bruser docela. Ups, ups, ups. Máme bruser, hoši. No jo, pojď. Za jedna. Další pičusek. Ježiši. Čistý vzduch? Nice. Pobereme nějaký patron, jestli tady budou z těch pičusků. Máš v sobě něco? Kromě mojí kůlky. O, pojď. Jsou nějaký sračky a tady jsou ty věci, co potřebuju. Chce mu vyseru na ksich, pojď. Pěkná práce. Hele, tady mám nějaký tady mám nějakou bástičku aj. Že já si musím strčit mobil do nabíječky, protože mi to tady ripuje mírně. Dobrý. Ježiši, spadla mi z toho hra. Kokos, to děláš. Díky bohu, že ten Velhenův lokaj proudí na jiných základnách. Pokaždé, když ho vidím, přijdeme o další muže. Vyjmel nějakých blbých rozkazů z Berlína. To strašně zmrdět je z toho Berlína. Použit? Ano. Málo munice, já potřebuji náboje nějaký, hoši. Máte tu nějaký patrony? Nic? Jdeme pro dalšího důstojníčka. Vysoké trávy, nice. To nám mohlo pomoct tady. Když půjdeme takhle do kolem, no tady asi nepůjdeme. Teď to vypadá na slepačku. A čím se zalehává? Tečkem se zalehá. Jak na čím se lehá. Tímhle taky ne. Tímhle taky ne. Už já nevím, čím se lehá. To je bruser docela. Ups. A tak já se pám na ovládání. Lehnutí. Hej, já jsem slepej. Haló, nahoru! Boha jeho! Hej, tady to není? Jako jebe ti? Jako tady to prostě není, nebo já nevím. Takhle, aha. Ale ty bych nemusel mít... Mě mohlo napadnout, že? Retarde. Retarde svete. Pičusek je tam.
I should move dead bodies out of the way. Na piču, nemusíš. It would be worth placing a few traps, just in case. Pastě. Tady bych tady dal tank minu. OK, tak proč ne? To je sranda. Když někdo buchne třeba. Mě docela zlepšil náladu. Stacia alerta. Ještě že tak. Aby to vyšlo. To je ten, který má prohledat tenhle. Nebo ten za. To tady, ne, to už je on. OK, to by bylo. Hovno, nebylo, tohle je on. Piču sleté. Jebrý kokot. Generál majore, kterého, generál major, kterého poslal generál Wallen, dělá obchůzku a ohání se papíry k dalšímu idiotskému německému projektu. Pičoviny ty Němci, to jsou kokoti ty Němci, to je strašný. Ok, já myslím, že potřebuji dostat semhle. Jdem v trávě, ne? Nepotřebujeme vyvolat žádnou potičku. Tady bysme nedostali pěkně přes pičku. Tady je retard nahoře. Mám dělat, že ho nevidíme. Habt ihr das gehört? Ježiši. Jdi pryč. Byla halus docela. Už máme rank 4, bacha na to. Tichu. Tady jako sám ten pičusek. Ej. Hej. Co jsou to? Kdyby někdo křičel hej, jsem si to mě zdálo. Non è niente. Já se v tom stanu. Teplouši. Destroying those trucks will damage their supply line. Un intruso! Sotto attacco! Stay out of ammo. Ups. Ups. To je docela prdeli, hoši. Máme bruser. Že jsem opal a jdem. Pojď, pojď, rychle, rychle. Vykrádem to. Informace hodnocení rizik. Hodnocení rizik na polopásovém vozidle. Našeho generálmajora přineslo cenné informace. Největším nebezpečí představují nášlapné miny. Improvizované výbušniny a střelba do zranitelných míst, jež může způsobit vzplanutí. Dokud se bude cesta omezovat na známé bezpečné trasy, miny a výbušniny by neměly představovat problémy. Problém. Po zhodnocení jsme přišli posílili hořlavě oblasti obrněnými mřížkami, ty by měly z větší části škodám způsobeným střelbou zabránit. Nepatrné riziko však přetrvává, pokud by se náhodou objevil ostrostřelovač. Ha, že my jsme ostřelovači. Ups, vás jízdás. Jsou další skurvy tady, já jsem docela v hajzlu jako.
Já mám náboje, jo, super. Tak v tomhle mám náboje, děláš si ze mě prdel. To není vůbec dobrý. Zkusíme se schovat někde, ať nás nikdo nevšimne. Už bude docela těžký, ale hej. Prostě to je nějaká schovávačka. Až že nemáme v ničem náboje, tyhle, kromě toho sniperu, který dělá randále kráva. Jí fokoš. Hehehe. Zas někdo viděl? Super. Ježiši. Už tady skapeme. To není dobrý. Musíme se ospořit, se někam schovat. Pak zdrhnout. Že to je úplně debilní pozice tady. Ale fakt úplně. Hele, nějakou kartu jsem našel. Nějaký časák, playboyský asi. Jízda. Máte proba nějaký náboje? Pomohlo by mi to dost. Zkusíme? Ne, tohle ne! Ježiši, to je debil. Chceš tě vyměnit zbraň? Nemám náboje furt žádný, to je kravina, jsem teďka obešel tolik borců, i v tomhle. Jebat. Easy. Ražbí, hoši. Ražbí, čistý ražbí. Žádný pičoviny nebudem dělat. Ale do hajzlu. Je zase až tam. Shit. Not good. Já se tam dostanu pro boha. Ty pro boha bacha na tu mou minu, kterou jsem se tady položil. Teď jsem se na něj mohl šlápnout. Tady je mina. Hora. Ty granáty nějaký nepotřebuju, skoro nepoužívám. Prostě easy escape taktik, ale... Upsi daisies. To je kulomečík. Toho nechceš nasrat. Možná bys ho mohl chtít to? Kde jít? Hehe, svině jedna. Začupěná tady. Čupko poveret. Hele, nice, 4 náboje.
niemand. I'll have to hide any bodies I kill to stay hidden. Pohoda, zatím nepotřebujeme, nebo schováme ho. Čím se to bere? Založil tady. A jdem pryč. Jdem do pryč. Tady prostě nechceš být. Jedna skurva nahoře. Tam se skurva. Všich tady jak nasadatej. Not good. Avete visto qualcosa? Jetzt nur nicht unachtsam werden. Wer ist? Avete sentito anche voi? Fuoco in arrivo! State giù! E qua è a plafond! Ops, ops, ops. Dobře já, možná. Spíš nedobře já. Pojď, pojď. Pojď, dávej ju tam. Yes! To by bylo. Nice. Skapej ty buzeranté jeden. Kdo ještě? Majore Alessandro, v oáze Gaberun je potřeba vaše přítomnost, abychom vyhodnotili převelení vašich vojsk. Generál Valen oceňuje vaši pomoc v této záležitosti. Generál Koch. Ha? A kurva. Další? The general will be on his way. I should use the time to prepare. Jedna píča. Se nás netrefím teďka. Chceme zase utéct nějak. Kdyby se nám to i povedlo. Ještě možná jo. Ty koko, to jsem trefil. Neskutečný. To je dobrý nápad. Wow. Já jsem tak chytrý v té hře, ty vole. Nevidím ani piču. A furt jsme živý, to je hlavní. Ups. To jsem pojebal. Generál prchnul, jako halo. To musím furt... Hej, jdi do piče toto. Já
to furt nebudu tak opakovat strašně moc. Ježiši. Ty mě nevšimne určitě. Taky ne. Easy. Toč se ty kriple. Ok, a co já tady s tím mám jako udělat, tady s tímhle tím autem? The general will be on his way. I should use the time to prepare. Ok. Prava je kokot. Kurva, toto bylo tak na hovno. Prosím, ať se mi to save nějak normál... Ne, mi se save nes tak na piču. Ne, dobrý, pohoda. The general will be on his way. Time to cos'è stato? Ten kam mám jít? Prosím. Do hajzlu. Nejde mi to. Úžasný, vole. A co jsem měl teďka jako udělat podle vás? Se třema nábojema v té pičovině? No super, to už jsem viděl. The general will be on his way. I should use the time to prepare. I'm low on ammunition. Do pičo! Tak, to jsem chtěl. Tak. The general will be here in a while. I should prepare for his arrival. I'm low on ammunition. Tak.
Esto lo vio. I should move dead bodies out of the way. Glaube ich schlau. I picked through the wreckage to search the corpse. My reward? Two words. Project Zoiger. Okay. To bylo hodně divný. Já si nepočítám s tím, že já to auto rozjebu. No okej, okay, tak jsme to zvládli, sice to trošku bolelo ty vole, a je to tam. Já se to vy... No, nejdu. Aha, zase jsme tady...